Zdravíme vás u dalšího dílu PML s mým favoritním hostem, Ondrou Malinou. Čau. Čau, ahoj. Čau. Tak první dotaz, jak si služil PMLko? Úžasný. Bomba, uh, super atmosféra, hrozně moc plná, plná královka, takže, takže za mě na jedničku, zápas je mi pové, takže nemám co vytknout. Já bych řekl, my každopádně zdravím Matouše Kohouta, který vzal zápas trošku jako short notice. My už se známe s Matoušem dlouho, ale to je cený skalp, to. Hmm. Jo, jsem za to rád, no, to už má, má, fame, takže jako mě to posunulo jako hodně a, a, jako, jako jeho kvality, kvality má jako obrovský z toho MMA, takže, takže jsem za to rád. No. Máš pocit, že ti lidi třeba podceňovali před tím zápasem, že hmm. říkali, že to je jako jasný vin pro Matouše? Jo. Jo, hodně, hodně. I lidi vlastně po zápase jako vlastně z mého okolí, tak mi sami říkali, že to nečekali, že sázali na něj, byl na něj jako vypsaný. I samozřejmě kurzově to tak bylo. Takže mi říkali, že jako to fakt nečekali, že i plno lidí jako z mého okolí ani sázelo, jako, že ani nesadilo na mě. Š špatný teda. <laughs> jo, ale, ale prostě jako byl jsem dost podceňovaný podle mě. No. A ty jsi třikrát juniorský mistr republiky, hmm. jednou v seniorech. Jo. Po jakém titulu ještě toužíš? pml jako teď, teďka pml a to, by, to, bude můj první vlastně pásek, takže určitě tenhle. A pak, pak zase da, nějaký další, uvidíme, co se co, jako, co přijde. No. Já tě viděl poprvé na PMLku na Slovensku, když jsme byli, a hmm. byl jsem teda brutálně překvapený, protože jak už to tolik nesledu, hodně práce a tak dále, tak už jako těch lidí je hrozně moc, že tenkrát za nás jich bylo vlastně strašně málo a byl jsem teda jako ne, že bych chtěl tě líst do zadku, ale brutálně Ježiště. překvapený jako těma kvalitama, protože mi přijde, že co se týče jako stand i těch klinčů, loktů, že máš vlastně celý ten package. Hmm. Co tě vlastně baví nejvíc? Ale teďka je to asi klinč, no. Teďka mě fakt baví klinč. Chodíme sem do jízdžimu každý čtvrtek klinčovat a Dřív to tak nebylo, dřív mě hodně bavilo jako kopá ty kopy, ten zadní round kick, ten mi tam jako hodně jako chodí a chodil. Ten je hodně tvrdý, to, to no, bylo takže vidět ten, to, ringu. to, to, mě jako fakt bavilo, že fakt jsem nedělal na jsem nic, než kopal zadní round kick, to mi fakt jako bavilo. A teďka je to tak nějak jako celkově všechno, ale nejvíc jako teďka ten clinch, no, to mě fakt přirost k, k, k srdce jako. No tak je to tajsko prostě, no, plný, plný, pravidla, lokty ti ty ty taky šly, to bylo vidět po posl posledním zápasu. A dokázal by si popsat svoji nechci říct nejbolestivější prohru, ale co byla jako nejhorší prohra, kterou si zažil? Nejhorší prohra? Teďka takhle na první dobrou si vybavím asi Tomáše Laubeho. To byl vlastně zápas, po kterým jsem byl vlastně týden, 14 dní, potom jsem byl takový fakt jako špatný, že jsem jako nevěděl úplně, co, co se sebou a co jako... A to bylo v malých rukavicích, že jo? To bylo v malých rukavicích, to bylo na Master League, byl to vlastně ještě k tomu v kleci, takže to mi jako vůbec nesedlo, ten zápas, a asi tím, jak mi nese, tak prostě ta prohra jako bolela. A hlavně to bylo po covidu, mm -hmm. kdy vlastně jsem asi rok a půl stál, vlastně neměl jsem žádný zápas, trénovali jsme tak nějak jako na půl, tím, že byl zavřený Jimmy. Takže to jako mě hodně vzalo, asi tím, že jsem vlastně dlouho nic neměl a, a, nebylo dlouho nic jako dopředu, takže jsem jako, mě to jako vzalo. Takže asi tohle, no, jinak, jinak vlastně z každé prohry jako jsem si vlastně finále nic nedělal, prostě jako že jsem prohrál a dál. No. Ještě na poput masty, se musím zeptat ještě na jednu prohodu, protože jsme to tady řešili v gymu uh, s IFMI. Kdy Aha. jsi vlastně vyhrával tři kola a pak jo. si dostal loket z votočky, což nás tady všechny brutálně teda překvapilo. To byl, to bylo, to bylo poslední, poslední zápas na IFMI nebo v Abu Dhabi, no. Vyhranej, vlastně už otočený zápas, první kolo jsem prohrál, druhý jsem vyhrál, třetí už by asi šlo za mnou. A prostě pak tam asi minutu dokonce padnul loket z votočky. Nepamatuji si vůbec nic, pamatuju si pak jenom, jak jsem se probral v šatně a, a byla mě hlava jako seně, no, takže, <laughs> takže... Každopádně mě brutálně překvapilo, že ty prej chceš být učitel angličtiny. Nebo, no. nebo že bys se chtěl živit, já nevím, překladatelstvím nebo angličtinou, nebo... Jde mi to, jako no, já jsem, jako mám great English, takže pár, lidí, třeba Tomíka tady, jsem jako naučil dobře anglicky, a učil anglicky, takže... Ale <laughs> zase dáme směje. No, Ako, to to, no. No a děláš teď, máš práci, nebo, se živíš fajtování? Ne, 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 mám práci, makám v servise. přezuváme. teďka se zvona, že se přezuvá, přezouvají se auta. Takže je to těžký, že celý den vlastně v práci od rána vlastně do odpoledne a potom tam rovnou na tréninky, vždycky ráno si zbalím věci a pak jdu rovnou na trénink, po tréninku zase domů, spát a, a zase to samé. A trénuješ v nebo ti stačí teď jenom jednou denně? Teď, teďka musím jako jednou denně, snažím se Mimo sezónu, jak se nepřezouvá, není tolik aut, jako v té práci není jako, to tak nabitý ta práce, tak dvoufázové jezdíme ráno na tréninky. Ale teďka to nejde no, teďka jak prostě od rána fakt tam je, nejezdí auta a přezouváme, prostě makáme. Tak podzim vlastně no, je vlastně to nejhorší no, období, že jo? Ano, takže takže prostě to nejde no, musím být ráno v práci, takže teďka jenom jednou denně no. A kolik máš zápasů? Nebo jestli můžeme amatérských a profi? Uh, amatérských jo, teďka nevím, ale celkem mám 26. 26 mám celkem, ale a z toho profi, tak je 7, 7 profi. No tak, to jsem čekal, že mi řekneš třeba, jako tou kvalitou, kterou fakt, to jsem myslel, že mi řekneš třeba 80 nebo, nebo, něco takového, takže myslím si, že opravdu jako velký talent, jo. máš nějaký cíl, kam bys, jako, ne, nemyslím teď třeba v Čechách, ale jako kam vlastně směřovat, jako jestli je to One Championship, nebo... Jo, jo, tak to je velký cíl asi, takovej One Championship a do toho, do toho asi nějaký zápasy v Tajsku, tím, že to mám fakt jako mi to k srdci, tento thajsko, ten to Tajsko, ten clinch, tady to prostě takový ten tajský styl, takže nějaký zápasy Tajsko, nějaký lumpíny, tady ty, jako stadiony, plus ten One Championship je určitě jako velká meta. A v Thailandu si nezápasil ještě? Zápasil, záp vlastně jedna IFMA byla v Bangkoku, <coughs> to bylo mistrovství světa minulý rok, tak tam jsem, tam jsem zápasil a pak ještě jsem zápasil na Samui, tam jsem byl vlastně v rámci Punch New Challenge, se to jmenovalo. Hmm. Tak tam jsem měl jeden zápas na samůj na časý Stadium. No. no a chystáš se do Thailandu teď nebo třeba leden, únor, jak si většinou Hm, No, uvidíme, no. Uvidíme, chtěl jsem, chtěl jsem, ale uvidíme vlastně kvůli teďka tady jako PMLku, to je pro mě jako priorita vlastně teďka pro ten, ten titul. Takže uvidíme, jestli něco na začátku roku nebude právě ten zápas s hříčkem o titul. No. Takže když by to bylo, tak asi, asi se to posune na nějak třeba. A nebo a příprava tam, jako případně? to mě jako napadlo, no. to, mě, to mě napadlo. Takže jste, máme nějaký potenciální sponzory, tak víte, kam si pat prachy. No, no, Můžete si odpálit nějaký daně, tohle snížit si daňový základ a, to bych a, a rád, pomoct. To bych rád, no. Určitě jako příští rok, určitě to jako plánuju do Tajsko, nějak bych chtěl. No. Ještě se ti musím zeptat, kde je tvůj oblíbený bojovník, nebo jako od koho bereš inspiraci? Hele, inspiraci beru jako všude, to jako nemám vyloženě, že bych na někoho koukal a ten by mě inspiroval, koukám jako hodně na ty tajce. Oblíbený, já si mám vytetovaný rotanga, takže rotang. Uh, a to je hodně velký showman, teda musím to, říct. To je hodně velký showman, no, uh, a pak celkově ty tajci, joty, na tajty, no, prostě, prostě ty tajci celkově. Jak vlastně se stavíš k tomu, že se ti mění soupeři, protože Crhák ti to dvakrát zrušil, vlastně i teď jako ten zápas co měl, měl být s ním a jdeš s Šimkem, tak jak to vidíš jako, v té přípravě, jestli se připravuješ typicky na to, na toho fréna, s kterým jdeš, jak se to dneska ve světě asi dělá, anebo prostě si trénuješ to svoje a... Hele, připravujeme se jako vlastně konstantně vlastně na, na všechno jsme připravení, to jako, takhle se nic nemění. Jediný co, tak většinou měníme uh, trošku ten závěr té přípravy, co týče vlastně toho, že Crhák měl opačný jako guard, měl stejný gard, jako já, vlastně byl levák. Ale to vlastně Šimek teďka je taky, jak se mi změnil, takže vlastně v tom žádný jako problém nemá, nemáme, nebo prostě nemě, ne, neměníme nic. Mají i dost jako podobný styl, takový vlastně bytkaři, jak mi přijde. No, Crhák mě jako, že se to zrušil, k mě to sere, no. vlastně je to po druhý, prostě připravuješ se, už jsi tak nějak nastavený na toho soupeře, a prostě pak se ti to změní kvůli tomu, že že se zadechává na tréninku, no. jako, co to je takový, ale Nevím, prostě může tam být samozřejmě cokoliv, já jako nevím jako podrobnosti, ale, ale prostě přijde mi to takový blbý, no. Tady. To. No mně přijde, že v tajboxu většinou si moc lidi nevybírají ty hmm. soupeře, jo? že tam to opravdu je, jdeš s tímhle, jdu s tímhle, že to není nějak v MMA, kde dost často se ladí, aby, aby to sedlo prostě k sobě, že on je zemař, tak ty jsi dobrý zemař, to je blbost, tak vememe mm. někoho ze stand že mi přijde, že ten tajbox je v tomhle strašně férový, že opravdu jsou to bojovníci jako ze všem ne, že bych chtěl nějak jako MMA těm lidem ponižovat, to ne, ale víme, jak se, to, jak se, prostě dělají ty matchmakingy, prostě tohle je úplně něco jiného. Ty si nikdy jako si nevybíral soupeře, ne, ne, Ty bereš, co je. Já právě jako myslím si, že troufnu si říct, že o mně se tohle dá říct jako dvojnásob, protože hmm aplika nebo mých trenérů prostě tak kdykoliv někdo prostě byl, naskytl se, jak to bylo s Matoušem. Hele, prostě v neděli zrušil se trhák, hnedka, no, je tam možnost Matouše, jo, berem prostě, jako, to, tam jako není o čem, jako. Tak teď to je přece, než zmlátit nějakého kluka, který má jeden zápas, jako je Jestli. pro tebe lepší si ujmout takovýhle, nebo Hele, já ne, radši, takovýhle skalu, já radši prostě s, ze světovou špičkou, než jako vyhraju nad nikým z Horní dolní, jako no. Hmm máš nějaký partnery zápasu nebo někdo do tě vlastně podporuje, že ono to bez toho moc nejde, tak jestli bys chtěl někoho zmínit třeba? Ale teďka čerstvě uh, musím zaklepat a poděkovat. Uh, firma RP Service mi hodně pomohla do toho zápasu finančně. Uh, to samý catering, co baví firma, takže moc děkuju za, za tu podporu, jako fakt to pomohlo teďka, uh, vlastně bylo, jsou to takový dva jako první sponzoři, vlastně ještě Cajda Šrot, musím, musím zmínit tak mi pomohli finančně do zápasu a musím říct, že to tady jako fakt bodlo, že jako můžu teďka, jako ne, že bych předtím nemohl, ale můžu prostě, nemusím řešit jako peníze, jestli si můžu koupit ještě BCAčka navíc nebo takhle. Hmm. Takže jsem jako nakoupil suplementy, uh, i jako dost najezdím na tréninky, já to mám jako 30, 30 km na trénink, takže 30 tam 30 zpátky a když pak jako jedeš dvakrát denně, tak... No, v dnešní době, jako... Dneš době, ještě k tomu, ještě když jako do toho pracuji a tohleto, tak, hmm. tak je to jako náročný. Takže jako moc, moc děkuju, že jako vážím si toho a kdyby byl ještě někdo, kdo by chtěl podpořit, tak budu rád. No, přesně, kdo na to kouká a kdo by chtěl podpořit, tak rozhodně můžete, protože tady máte podle mě future jako vězdu bojových sportů. Ještě jsem o tobě slyšel, že medituješ a že hodně se otužuješ. Jestli k tomu můžeš něco říct, já jsem jako já, jsem, já úplně meditátor, jako úplně nejsem velký. Otužování jsem tak nějak zkoušel, to bych řekl, že určitě funguje nějakým způsobem, jo, jo. ale spíš jako, jestli ti to fakt pomáhá v těch hmm. přípravách na zápas jako bojovat s tou hlavou, že vím, že hodně lidí i v mladším věku má problém vlastně vlíz, vlíz nebo nevadím jim vlíz do ringu, ale ty lidi celý ten bordel okolo ten tlak, jakože jim vadí, no, no, tak jestli ti tohle no, pomáhá. Jo, mega, hrozně právě, právě ten zápas, jak <hý> jsi říkal, že jsi viděl první v žilně. Tak to byl vlastně první zápas, kdy já jsem v tom zápase dělal naprosto každý poj, co jsem chtěl, tak jsem ho chtěl udělat. A bylo to, si myslím, že určitě díky té meditaci, že jsem fakt jako se úplně to mám říct. No. Jsem se úplně vyzenoval, když to tak hmm. jako blbě řeknu, že jsem fakt úplně tam šel, úplně s čistou hlavou, úplně v pohodě. Říkal jsem si, hele, tady prostě teďka budu dělat to, co já chci, to, co mě funguje na tréninku, to, co prostě vím, že mám dobrý. Dělal jsem to a, a nebyl tam moment, kdyby jsem to neměl jako pod kontrolou ten zápas, takže myslím, že to je díky tomu. No. A není tam třeba rozpor, že seš jakoby moc v zenu versus ta agresivita, která by v tom zápase měla být třeba, že pak neprobudíš jako tu agresivitu? Ale myslím si, že to umím, nebo... To no jako v tom zápase, jako asi si s tím očividně problém neměl, jako. zvládnu, zvládnu, to nějak tak prostě jako zkombinovat, no, prostě v té v hlavě, že jsem úplně jako naprosto přítomném okamžiku, že prostě tam fakt jdu jako úplně v pohodě, bez nějakého, nechci říct stresu, protože stres tam vždycky nějaké je v tom, do toho zápasu, ale fakt jako úplně v pohodě tam jdu a zároveň tam jdu tak jako trošku jako nasranej, no, jako. Mm -hmm že se to trošku, trošku také nějak jako vnitřně naseru, že vlastně on, on, on mi tam jde vzít to moje území a já si to hodu prostě jako dobít. No. A jak dlouho v zápasy nebo trénuješ? Od, tajský box? Začal jsem ve 14. Já jsem, hodně, já jsem cvičil, já jsem dělal atletiku, pak jsem hodně cvičil, jsem jenom pumpil, pak jsem, pak jsem přišel vlastně k nám do takového jako domácky postaveného gymu, tam se kluci mlátili, já jsem tam jenom pumpil ten bicák, a, a oni, no, jak se pojď mám mlátit, říkám, hele, já nemám zuby, ani jako na zuby nic, no to nevadí, ale pojď, tak no, jsem tam dali do držky nějak, no, ty, mě to chytlo, asi rok jsem trénoval tam, naučil no, mě nějaký základy, nějaké věci, pak mě přivedli k aplikovi. V 15. jsem začal chodit k aplikovi, to byl rok vlastně potom, a v 16. jsem měl první zápas, no. no. tak to je slušný, a je ti teď? Teď je mi 21. Prdene, tady důchodce dělám rozhovory, ty, no, tak to máš všechno před sebou. Hmm. Jako, jako jo, no. ti no tak každopádně ti přeju štěstí na té cestě a doufám, že jednou si na nás vzpomeneš, až budeš Mr. One Championship. No, určitě jako. Určitě. Tak moc krát díky, kámo. Okay. díky moc. PML 5 už 19.11. 11. Čínci. Generální partner Zizi.